Seifertovi po několika letech opět na BBO turnaje a hned vítězství, tak asi dobrý pocity. Ano, moc dobrý pocity, jsme moc šťastní. Krásné. No jo, dobrý, kluci, zkuste aspoň říct celou větu. Vy jste napálili ve finále první hru 231, tak to si to pak hraje dál, viď? Jo, je to velmi příjemný, když se hodí takhle na první hře. Hrozně to tu hru uvolní a je to pak pohodička. Vy jste se lehce opřeli i o hendák, ale myslím, že i kdyby nebyl, tak byste rozhodně neskončili někde v poli poražených. Jak to vůbec je s tebou, Madej, jako hraješ, nehraješ, chodíš za holkama, nebo nedej bože se učíš furt? Jo, tak já se učím a hraju bowling. Že tě není vidět? Na republice byl? No. Jak jsi dopa? Druhý jsem byl. To je dobrý, ne? Jako na mistrovství republiky být druhý? Jo, je to dobrý. Podle tvýho výrazu máš z toho radost ještě teď? Mám z toho radost, ano.